Team Snow. Ne, ten běž někam dozadu, běž někam, já tě nechci tady. Tam někam běž mezi lidi, mezi dav, mezi... Běž mezi... Mezi dav běž. Geniální úplně, super, ale když vyskočím a ukážu vám, tak bude stopkat, jo, si zastavíte a už nikdy v životě na světě nikdo do ničeho neboukne, jo, konec prostě. Další věc, kterou si vyzkoušíme, než rozjedete groove, než budete bubnovat sami úplně, a je dynamika. Dej ruce na buben a jako když prší, jo, pojď, jo, super. Tak, takhle si budeme ovládat dynamiku, jo, když půjdu dolů, tak budete úplně potichu, nesmíš zastavit, ale jsi úplně potichu. Když zvednu ruce, tak úplně zmlátíš hubek, jo? Smáte někdo prstínky a takový ty věci, jako tak možná sundejte. Kolega vás pak obejde s kloboukem. Pojď! A klid zase, jo? Tak samozřejmě. Skvělý, tak dynamiku taky máte. A další věc bude akcent. Dáte si rumble, to je to, co jste dělali teď, úplně co nejvíc na nás to bude. Já vám pak ukážu ruku. Bude 1, 2, 4, 5, díky. Jo, podle toho, kolik uvidíte prstů, tak to bude počet rán. Počkáš na mě a až mávnu paličkou, tak dáte všichni ránu jak z děla a zastavíte. Jo, nikdo víc. Pojď, zkusíme to. A, pojď hodně. Ještě pojď, ještě pojď, ještě pojď, ještě pojď. Já, jako skvělý by bylo, kdybyste tu ránu dali spolu, jo, já nevím, jestli tady nechci moc, teda. A taky, kdyby ta rána byla jakože jedna a ne 416, jo? Až pouknu, tak hotovo. Pojď ještě. No vidíš. Já na vás mít den. Nebo 7, no. Zastav, no, až. 18, jo, to jsou ty dvě, jo. Nechce, a nechceš to vzít za mě? Asi počítám asi blbě. Asi je 7. Hele, super. Už jste kousíček od toho, abyste dáli sami. A začneme úplně jednoduše. Pošlu vás do toho groove tak jakože, abyste pochopili, jak to vlastně funguje. A začneme zase zvonkem, já a vy.
A až uslyšíte ode mě apel, raz, dva, hrajete, budete hrát sami. Jo, já už budu v podstatě ukazovat jenom tempo. Ale tahle hůlka, to je, ta má kouzelnou moc, to je váš tempomat. Tak jsem po... Jo. Jo, takže podle té hůlky, jakože tak nějak zkuste něco dělat. A během toho já vám pak vysvětlím, co budete dělat dál. Jo, takže já, vy, pak všichni spolu. Ty. Začneme všichni zase, jo, a vymyslíme si pro vás několik takových dělících her. Začneme tím, že když zvednu paličku, budou hrát jenom kluci, jo. Když zvednu dlaň, budou hrát jenom holky. Je mi dost jedno, co si myslíte, že jste, jo. Začínáte všichni? Raz, dva, hrajete! Super. Raz, dva, kluci, go! Já se málo ne, nějaké to. Raz, dva, holky, go. Jako sorry. Raz, dva, kluci, go. Hele, mám pro vás další znamení, ale vy jste boží, vy fakt tleskáte. Ale mám pro vás další signál, když vám ukážu tohle, tak to znamená, že nezastavíš, jo? I když zastavím všechny ostatní, tak i kdybys byl poslední úplně solista na planetě, tak si poneseš ten prapor tohle festivalu a budeš rád dál, jo? Jsi někdo solo? Já? OK, zkusíme to, jo? Začínáte všichni spolu zase. Raz, dva, hrajete! Tak jo, kročíme time.
se omlouvám, oni tamhle ty, jakoby, ty dva kluci, jo, co přijeli se mnou vlastně. A vlastně jsou to bubeníci profesionální. Tak jsou úplný lopaty, jo, a docela rozhazují tady ten zbytek, jako. Takže by bylo dobrý, kdybyste poslouchali, co se děje u mě. Zkusíme to znova, jo. Raz, dva, všichni, go! Super! Možná teď vám pošlu, jako, aby něco odkoukali. Než budeme muset odejít, tak si zkusíme jednu z posledních věcí, že vás je tady tolik a jste tak úžasný, mladý, krásný, talentovaný a dokonalý. Tak bych moc chtěl... Hned mi je líp. Moc bych chtěl, pomáhá to, jo. Abyste zaspívali všichni, jo? A... Uděláme to úplně jednoduše. Začneme, jako když tam měli ten zvonek, začnete bubnovat. Já vám pak něco zaspívám a vy všichni to zopakujete, jo? A to, že to všichni zopakujete, znamená, že to bude hrozně nahlas, když vás je tady asi 1000, jo? Začínáte všichni spolu jenom bubnovat. Raz, dva, hrajete! Budete bubnovat stejně, ale nebudete mít oblečení. Ne,
ne, dělám si legraci a nemusíte bombovat stejně. Ok, hele, budou to dvě slabiky. Půlka z vás má job, půlka z vás má lej. Jo, budete proti sobě, já vám to ukážu. Kur hraješ, jo, neboj se toho. Čo, lej, pojď. Skvělý, čo musíme říct na vás, než je lej. Lej musíme říct na vás, než je čo. Jste super. Doufám, že za náma se staví těleso asi ze 460 lidí. A než vás opustíme, tak bychom vám chtěli všem poděkovat, byli jste moc úžasný. A pokud chcete, tak buďte mý kámoši na Facebooku a najdete tam moje další akce a doufám, že se uvidíme někdy znova. Ještě než vám kluci seberou bubny, tak bych si s váma dal na rozločenou úplně největší rumble. Poslední, jo? Pojď všichni. Moc, mějte se fajn.